Toto je Tiananmen, neboli železná vrata ve Wuhanu. Byla to část tradičního opevnění z dynastie, z období pozdní východní Han dynastie, zhruba před 18 lety postaveno. Tam vidíte již několikrát zmiňovaný Changhong most. Televizní věž. Tady je taková průměrná čínská městská silnice. Tamhle jsou potom, vidíte, že to je docela hodně kol na půjčení. Já doufám, že se dostanu k tomu, abych udělal o tom samostatné video půjčování kol. Protože to je věc, která se tady v Číně velmi rychle rozmohla. Je takový zajímavá ukázka toho, jak funguje čínské podnikání. Tak vám o tom někdy udělám pak konkrétní delší video. Tamhle je docela zajímavá věc a to je vysílač zamaskovaný jako strom. Vidíte, že to je a první pohled to možná nevypadá, z toho videa to nebude vidět, ale je to falešný strom, na kterém visí zařízení na přenos na mobily. Přes mobilního signálu, jestli se nepletu. To vidíte takovou oblíbenou věc. A to je předsvatební foto. Všichni Asiati, v Číně také, mají rádi fotky. Mají k ním trošku jako jinačí vztah, než máme my. A jedno z takových věcí, které jsou s tím spojené, je, že když má člověk svatbu, tak si před svatbou něčeho hezkého oblíkne na nějaké pěkné místo. Pokud má víc peněz, tak tam třeba letí a udělá si nějakou, najdeme si nějakého fotografa, udělá si takové tematické fotečky. Tady vidíte z nějakou historickou tematiku. Pohled na řeku Yangtze z druhé strany. Tady se před náma snaží schovat náš skvělý průvodce, ale... Vidíte lodě všeho druhu. Vidím se nějakým pískem nebo nějakým podobným stavebním materiálem. A toto je opět velmi hezky provedená budova, která má uvnitř další poměrně zajímavý obchod s turistickými potřebami, řekněme, nebo s věcmi, které se prodávají turistům. A zase tentokrát je to docela povedené věci, některé z nich mají, přijde mi vkus pěkný, že by se dali klidně vzít domů. Tohle stojí 600 juanů, jestli to není k něčemu jinému ten papírek k tomu. Mají tu všechny možné věci. Z kamene, ze dřeva, z porcelánu. I obrazy, kaligrafii. Mi dovolte jeden podobný pohled jako v předchozím záběru, ale tady z výšky je to ještě daleko hezčí. Vidíte velké množství nějaké dopravy, ať už pasažerské na těch menších lodích nebo nákladní na těch lodích větších. Bych obecně řekl, že ať už na čínských vodních cestách nebo na silnicích je množství nějaké obchodní dopravy, typu rozvážka zboží, nějaká doprava materiálu od někud někam daleko hustější než u nás. A tady je zajímavá ta loď přímo před náma. Je to evidentně parník výletní, ale už dlouho nikdo nepoužívá, evidentně. A kdybyste jenom chtěli koupit, tak řídíme.
Šubo pavilon, který byl originálně postaven během vlády dynastie Ming, aby vzdal hold velkému Yu za jeho pomoc v době povodní, za to, že správně manažoval vodní toky a povodně způsobil tak velké škody. Ale ta stávající podoba je z roku 1986, což mě přivádí další takové zajímavé myšlence, že velmi mnoho historických staveb v Číně je ze dřeva. A dřevo má takovou vlastnost, že příliš dlouho nevydrží. Takže stejně tak, jako evropské stavby často byly v průběhu staletí přestavovány, bourány, dostavovány, měněny, tady bych řekl, že to je ještě častější a také často si trošku vypomáhají tím, že když něco třeba nemají úplně kompletní třeba zachovaný, tak to prostě postaví znova, jak to je, klidně v nové době, který nějaké bonsai.